Vodácký kanál ve Veltrusích byl svědkem mistrovství republiky dorostu ve vodním slalomu a ve sjezdu, který organizoval Kralupský oddíl kanoistiky. Závod měl velkou účast, neboť šlo i o možnost nominace na mistrovství světa v Austrálii. Trať byla technicky velmi náročná. Někteří účastníci museli použít eskimácký obrat, jiným museli pomoci záchranáři. Byly značné rozdíly v technické zdatnosti účastníků, všem ale bylo společné co nejlépe v závodě obstát. Svou šanci dostali i kategorie žáků, kteří se nechtěli nechat zahambit a houževnati bojovali s nástrahami tratě. Naše záběry patřily slalomu. Kategorii dorost mladší byl vítězem Tomáš Rousek se startovním číslem 59. Domácí Pavel Šupolík s 1,70 dojel ve slalomu třetí. Kralupští Jan Bárta a Jakub Vybulka skončili na 34. a 35. místě. U starších dorostenců si odnesl palmu vítězství Ondřej Hošek se 67. z KK Brno. První místo dorostenek obsadila Martina Šatková s 90. opět z Brna. Domácí Anička Koblencová s číslem 89 skončila na druhém místě. Početná divácká obec z řad vodáků své favority hlasitě povzbuzovala. Organizátoři zaslouží pochvalu za hladký průběh závodů.